Já taky myslím, že to je skladem, no, že se dá sehnat. To je zpětka. No ale jako to Adelka, když říkala, že Xbox 5 teda stál 18 tisíc nebo kolik, tak já si teda myslím, že teď nevím, jestli jsi jako spletla, co jsi spletla, ale jako on ten PlayStation je taky jako, myslím, že z takových ne, 17 tisíc nebo, no, 17,5, no. Teda je to ještě s tím, no, s God of War a Horizon Forbidden West, no. No, Xboxy jsou rozhodně levnější, jakože S-ko prostě koupí za 6 tisíc, takže oni nemají tlustý Xbox, tak oni nemají tlustý Xbox, vole, tak si to představ, cestovní kufr s monitorem, vole. Hele, Beoplay portály už to je jenom 10 tisíc, už je o 3 litry zlevnili, vole. Ale jako já si myslím, že jako PlayStation se jako nemá smysl prostě kupovat, no. Protože všechno, co je na PlayStation, tak je prostě, tak se zahraješ na mé počítače, veď. Si myslím, teda možná se pletu v něčem, ale dojem, že minimálně z těch jako nových věcí, co... Všechno ne, jo. Nevím, no, jakože nabyl jsem dojmu, že jako tyhle ty hry, co to... Nový věci vůbec? Ne, jo. Já neříkám PlayStation, já říkám Xbox. PlayStation, tam vím, že na PlayStationu jsou jako skutečně exkluzivky. Já říkám Xbox, že Xbox prostě podle mě, že co vychází. Já jsem říkal, zase přeřek. Xbox jsem myslel. PlayStation samozřejmě, jako tam ty jako hry jsou exkluzivky. Exkluzivní. Stejně jako na Switch, že jo, ale naopak, když se tak vezmeš, tak vlastně nejvíc exkluzivek je na počítač, že jo. Protože tolik stovek, možná tisíců her, který si zahraješ na počítači, si nezahraješ prostě ani na PlayStationu, ani na Xboxu. Hry na PS5 si po roce také zahraješ, no některý ne, že jo. Některý počase vycházejí, že jo, jako na komp, ale Xbox je dobrý pro děti, když nechceš, aby ti chodilo na PC, tak to můžeš říct o všem, že jo. To můžeš říct o Nintendo i o PlayStationu. Co komu vyhovuje? No tak jasný, no, tak jako počítač je takový univerzální, že na něm jako kromě těch her můžeš udělat spoustu věcí. PlayStation zase jako, tak jako dobrý prostě, že tam je spousta těch her, které vycházejí prostě jenom na ten PlayStation, tak jsou jako dobrý. Xbox je zase levnej, když prostě nemáš komp, nebo nemáš výkonný komp, tak podle Google je Microsoft Flight Simulator exkluzivka na Xbox. No a samozřejmě nejlepší je PSPčko, že jo, to je jasný. Steam Deck? Vůbec. To je jenom takový jako výkřik, jakože... Game Boy Color? To ne, protože ten nemá podsvícení. Můžeš si ho tam dodělat. No to je jako pravda, no ale... Nejlepší jsou hry na mobil? Nevím, no. Nevím. Když chceš vytáhnout jako dobrou hru na mobil, tak musíš hodně jako lovit, protože je tam strašně moc... A potom teda jakoby hodně her mi jako vadí, že prostě se ovládá jako na displeji. Jakože hry typu, já nevím, jakože nějaký logický nebo nějaký karty nebo něco takového, tak asi jako jo. Ale prostě hrát tam nějakou jako třeba střílečku nebo něco takového, s tím, že máš prostě ten virtuální joystick na displeji, tak mi přijde prostě úplně na... Jako je dobrý, když máš prostě nějaký jako dodatečný jako ovladač k telefonu, nebo by možná byl dobrý takový ten jako, že z toho uděláš takový jakoby Nintendo Switch, že máš prostě takový ten roztahovací s těma jako po straně. Na Xbox, no jasně, na konzole všeobecně jsou prostě hry dražší než na počítač. To tak je. Ono je to taky tím, že ty konzole jsou jakoby levnější než počítač. Že prostě i když vezmeš ten PlayStation, který je prostě, já nevím, za 17, jsou tam teda dvě hry, dobře. Tak řekněme, že prostě by bylo, já nevím, za 15 tisíc, tak jako za 15 tisíc prostě nepostavíš herní počítač, který by ty hry utáhl tak, jak to utáhne ten PlayStation. Čili jakoby oni prostě ten konzole a u Microsoftu už vůbec ne, že jo, ten Xbox prostě za 6 tisíc, tak ty vole, jakože to je, za to nekoupíš ani pořádnou grafickou kartu, že jo. Takže oni vlastně jakoby ty konzole tak trochu jako dotujou, že jo, takže se to pak jako trochu odráží na cenách těch her, protože oni pak vydělávají z toho, že si kupuješ ty hry. Zase na druhou stranu mají relativně dost zaručený, že na těch konzolích nebude pirátský. Ví, že jo, jakože ono se někdy objeví po nějaký době na některých konzolích, to pirátství, ale někdy ne, no, že jo, jakoby rozhodně na těch nových, jakože to asi hned jen tak nebude, že by někdo prostě kreknul PS5-ku a koupil by si nějaký mod chip, že jo, to vždycky trvalo dlouho, no. Alien Isolation na iPadu je nás.
Malá vodní hra. Já prostě, když jsem byl malej, tak jsem měl takovej ten Tetris od Číňanů, kde prostě byly i další hry. Všechno to teda bylo jakoby v té kostičkové grafice. A byly tam i formule třeba, takhle, a ty vole, to bylo úplně prostě nejlepší, že jo. Dal jsi do toho dvě tuškové baterky, drželo ti to dva týdny, vole. Bylo tam víc her, no, bylo. Ale čistý herního času, no tak jasný, no. No, potom přišly první mobily, Nokia, vole, s hadem, ty král. A už to začalo, pak byl Symbian, že jo, operační systém, VR, AR bude budoucnost. Ne, nemyslím. Rozhodně ne, třeba v nejbližších 5-10 letech. Lobotnice a vlk? Jo, ano. Já si spíš myslím, že jako tyhle ty věci, jako VR-ko a AR-ko, že jako budou víc pronikat jako do průmyslové sféry. To je AR, augmented reality. Jo, do průmyslové sféry, prostě navrhování fabrik, navrhování různých produktů, aut, nějakých prostě průmyslových zařízení a takhle. Anal Rimming? Ne, to ne, to nemá zkratku Anal Rimming. Ale že co se týče jako hraní, tak ještě to má příliš mnoho omezení, protože ty hry na to VR-ko musí být hodně specifický a prostě jich jako hraní klasických her v tom VR-ku prostě není dostatečně pohodlný. Za prvé a za druhé, jakoby to příslušenství na to je moc drahý pořád ještě. Donutit hráče se hýbat? No jasně, no. Jako, ale no, ono, jakoby, ono, tak jako, to chce právě ještě ten posun, jako že to VR-ko jakoby mohlo být dobrý jako na některé věci, jo? Třeba na hraní třeba ETS-ek, a to je jako jedna hra, jo? Který bych si to u který bych to jako ocenil, který by mě to bavil. Samozřejmě, ale k tomu musíš mít veškerou tu jako výbavu, že prostě musíš mít ten volant a tak, no, ale jako co jinýho, jo, jakože Beat Saber, jako vyzkouším si to jednou, ale pak už na to, jo, bych tady někde skákal a šermoval, jako promiň. Fly Simulator, asi taky dobrý, no. Ačkoliv to zase jako je, já zase nejsem jako hráč prostě Flight Simulatoru. Já vlastně jsem nikdy nelítal, protože já obdivuju ty lidi, jo, když prostě vidím třeba Kondeho, jak letí, jak prostě sedí v tom letadle na tý rozjezdový dráze, vole, a teďkom jako prostě tuk, ty vole. Jak ví, co kde zapnout, vole, tak to já bych prostě ne to. Já bych, to se radši prostě půjdu učit lítat jako v reálu, vole, než prostě se učit jako lítat prostě to, v tomhletom. Elite Dangerous, to je dobrý nápad, no. Když už opravdu pak máš ten a máš to dobře namapovaný, protože pak je trošku problém s tím ovládáním, že jo, jakože když hraješ čistě VR hru a máš v ruce ty ovladače, tak ta hra je k tomu přizpůsobená, že jo. Ale když jako máš VR hru, jakoby vlastně nevidíš ty svoje ruce vlastně, tak to musíš mít jako fakt dobře na to namapovaný, no. Já jsem právě zjistil, že mám doma dvě ty staré hry a jedna má hodnotu 4K právě teď na aukru. Za ten sledovat si koupím barák a pomíš v p***. Tak hlavně, abys to měl udržovaný, no. Nemáš třeba vevnitř vyteklý baterky, ale něco takovýho. Kdyby během 10 roků bude existovat TouchSwiss jako v Ready Player One, je to zajímavý, ale já si jako zase myslím, jako já si zase jako nemyslím, že by bylo dost lidí, kteří by pak chtěli jakoby jako ten pohyb prostě, jako víš, jakože aby si jako hrál prostě střílečku a musel opravdu jako běhat a skákat, nehledě na to, že byste jako průměrný hráč by to moc dlouho nevydržel takovouhle fyzickou aktivitu. Jo, tak v porno jasně, no, jako konzumace kontentu asi by jako, to je zase o něčem jiným, jo, to si dokážu, když už bude jako ta technologie i toho jako třeba natáčení, jo, dostatečně dobrá, tak i spoustu třeba dokumentů, jo, jakože představ si prostě dokument o přírodě, který by si měl jako fakt 360 VR, jo, kdyby prostě amazonský prales a teď by se prostě mohl jako fakt rozlížet, ale by ti vždycky ukázal nějakým stínem, by ti to ukazoval, kam se máš kouknout, víš, a takhle, tak to by bylo jako fakt pěkný, jo, a to už jako není, to už je jako konzumace, jako kontentu, dokument o plastových zjenách. VR porno? Jo, dělá určitě. Dělají se jak ty hloupí VR porna, kde vlastně
to VR je jenom, že máš třeba mobil, že jo, a takový ty braille, jenom jestli to nasadíš a ten mobil ti vlastně udělá ty dvě obrazovky a dělají se i jakoby na prostě ty opravdu jako počítači, prostě já nevím, Oculus nebo HTCčko, že jo, a tyhle ty, no. VR studium v medicíně, no jasný, no. Studium, jako samozřejmě potřebuješ i jako to pitvání potom, ale určitě to studium jako taky dobrý, vej, když prostě by si měl hezký model prostě těla, mohl by si ho rozebírat prostě jako, jak potřebuješ, a tak jako určitě super, vej. I jako na různý, jako, kdyby se na tom učil různé emoce a takhle, jako. Jako určitě jako dobrý. VR trénink pro svářeče. To si myslím, že ne, protože na to sváření opravdu to potřebuješ mít. To opravdu potřebuješ mít jako a cítit to, jako už opravdu, když děláš ten svár, že jo. 3D projekce Avataru 2 ve VR-ku. Jako 3D filmy jako až takhle jako taky by asi šly, proč by ne? Navíc jako u filmů, který jsou v podstatě z 95% jako dělaný jako počítačovej ten, že... Děkuju! Quest 2 je velký pokrok, plnohodnotný dostup. No počkej, a to je za drahej, ne, ten Quest 2. Borec spojil běžecký pás a Death Stranding. Na tý louce zelený pásou se tam jelení, pase je tam kofí gajík v kamizolce.